Strana 44, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. V tabulce jsou uvedeny jednotlivé měny a částky, které přibližně zaplatíme za jednu libru, jeden dolar, jedno euro, jeden, což je čtí juan, dobře, jeden juan, jeden zlotý a jednu kunu. Tak pozor o dolaru a o euru, to už jsem slyšel na této stránce, ale co to je za měnu Libra? Jo, Velká Británie, takže ve Velké Británii se platí britskou Librou, Amerika, euro, v Číně, juanem, u sousedů v Polsku, zlotýma a kam většina jezdíme na dovolenou, v Chorvatsku se platí kunou. No, a tady je přibližně nějaký kurz. Co s tím budeme dělat? Kolik celých liber, dolarů, juanů, zlotých nebo kůn bychom dostali za tisíc korun, kdyby platil kurz, který je uveden v tabulce? Takže tenhle, ten. Tak já vám to ukážu, jak to vypočítáme na britských librách. Tak jdu do směnárny, mám tisíc korun. Podívám se na kurz 37 korun za jednu libru, takže já těch tisíc korun vydělím 37, tak jedničku nemůžu, desítku nemůžu, stovku. Tak 100, by to bylo třikrát, to je víc, jak se to, toto bude dvakrát? Dvakrát 7 rovná se 14 a do 26, jestli budu pamatovat, 2 x 3 je 6 a 2 je 8 a 2. Tak, 26 je menší než 37, dobrý. 260 děleno 37, to by mohlo být kolik? 7. 7 x 7, 49 a 1 do 55. Hm, to bude dobrý. By 7 x 3, 21, 5, 26. Takže tohle je zbytek, ale mě zajímají, kolik celých liber. Takže dostanete 27 celých liber a ještě vám nějakou korunu vrátí. Rozumíte? Dobře. Tak to zkuste. A, kolik byste dostali za tisíc korun? Dolarů, eura, juanů, zlotý a kunu. Jo? Tak fajn. Přerušte video a dopočítejte. A jdeme to zkontrolovat. Takže řešení tady je. Tak já jsem vypočítal správně těch 27 britských liber. No a za 1000 korun máte přibližně 38 amerických dolarů, 37 euro, 250 juanů, 142 zlotých nebo 250 kun. Jo? Bezva, tak to bylo Ačko. No a teďka Bčko. Kolik dolarů při kurzu, který je uveden v tabulce, takže tenhle, ten, bychom dostali za milion korun. No, tak to nechám na vás. Přerušte video a za chvíli si ukážeme řešení, které vede ke správnému cíli. Tak, přerušte video. Tak, nic moc těžkého, že jo. Ono je to vlastně to samé jako předtím, jenom vidělím ne tisíc, ale má milion korun a vidělím to 26. No a podí, protože to je ten kurz, že jo. No a to máme, tady je příklad, vyšlo vám, že za milion korun dostanete 38 461 amerických dolarů. Tak. Už jsme trošku víc zběhlí v měnách, no a můžete vyrazit na dovolenou třeba do Číny.